Ahoj, já vás zdravím. Dneska se mrkneme jakoby zpátky do minulosti. Podíváme se do dob, kdy já jsem sloužil na vojně, ale spousta z vás to určitě zažila taky. S těmahle věcma přišli do styku určitě chemici, nebo lidi od chemického průzkumu, anebo průzkumáci výsadkáři jako my. A my jsme měli nějakou chemickou přípravu a tam jsme používali tyhle ty věci a v takové soupravě odmořovací nebo detektor zamoření. Byla to mašina, do které se vkládaly takové trubičky s látkou, která potom to signalizovalo, jakoby jakým plynem je ta oblast zamořená. Ještě se do té mašiny vkládal teploměr, protože to muselo fungovat v určitých teplotních rozmezích a pokud byla teplota nižší, tak se musel ten přístroj nahřát. Byla tam taková schránka, do které jste strčili patronu a ta patrona se jmenuje žárové ohřívací tělísko. Tu patronu jste zapálili a ona vyhřála ten prostor. Princip si najdete na Google. My jsme to používali asi dvakrát, ale protože jsme byli jakoby potřební, tak jsme si napůjčovali několik krabic tuhle těch žárových tělísek. My jsme je totiž používali na rozdělávání ohně. Buď byli takhle v krabičce, jo, po 20 kusech, plechový krabičce, anebo byli v krabičce zalitý ve vosku, takhle v týhletý. Já mám samozřejmě nějaký krabičky načatý, ale tak, abyste věděli, jak to funguje, protože tohle je blbě sehnatelná věc. Farmy shopech kolikrát ani neví, o co go. Tak se mi napadlo, teď, když jsem je našel při stěhování, natočit video, protože je to taková zajímavost z těch starých časů. Bylo to zalitý, jak tohle bylo vodotěsně, tak tohle bylo vodotěsně zalitý. Tady vlastně je provázek, který roztrhnete a otevřete. Je to v krabičce zajištěn polystyrenem, aby se to tam nechrastilo, takže žádný zvuk to nevydává, nemůže se to samo o sobě zapálit. Jsou takhle pěkně složen do sebe, s tím, že zase polystyren mezi, aby se neponičili. A tady v tom oskovaném papíru jsou škrtátka. Jo, ježiš. Takhle jsou škrtátka. Je to, nevím, co to je za materiál, vypadá to nějaký tenkej dural. Uvnitř je slož zápalná a je tady škrtátko. My jsme tuhle tu blbost si zakápli voskem, takže celý to bylo vodotěsný a používali jsme to na rozdělání ohně. Že to má sílu, si ukážeme na tomhletom videu. Ještě se vrátím teda tý odmořovací nebo detekčnímu přístroji. Stačilo se to do toho, zapálilo, zavřelo. Aspoň si to tak myslím. Už si to matně pamatuju jenom. Mě to nějak tenkrát nebralo. Mě zajímalo jenom tohle, protože jsem to fakt používal a nejenom já na rozdělání ohně. A že to byla fakt hračka. Teď se to celý nežhaví. Krásně uvidíte, jak se jakoby úplně rozpadne. Tyhle. Tady ten druhý kousek taky žavej. Teplota docela slušná. A vždycky jsme s tím dokonale zapálili oheň. Takže to jsou chemický výbavy, žárový ohřívací tělíska k odmořovací soupravy. Je to zajímací věc prostě. Vy jste na ně narazili v Farmy Shopu, kupte, protože to je věc, která dlouho se myslím nevyráběla. Tohle je tady označení rok 85. Tohle je rok 80, takže myslím si, že už po 90. roce se tohle to nevyrábělo, už technologie pokročila jinam. Je to taková zajímavá blbůstka, kdo má rád tuhle ty military věci, tak si to sežeňte, je to taková zajímavá hračka.